Určitě to byl těžký zápas, ale myslím si, že jsme to zvládli skvěle a tohle je jenom začátek a musíme se koncentrovat dál, protože je to dobrý start pro nás. Tak my jsme si ukazovali nějaké utkání, nějaké záběry, takže jsme to věděli, jak oni budou chtít zabíhat za náma, ale pohlídali jsme si to, takže super. Pro mě je to nepopsatelný okamžik, protože góly takhle ze stoperský jako pozice je jako těžký, ale jsem za to moc ráda a chci poděkovat celému týmu, protože to bylo super. V ten okamžik jsem prostě měla chladnou hlavu, podívala jsem se, kde stojí golmanka a uložila jsem to jenom do prázdné brány. Určitě je to pro nás nejdůležitější, protože ty starty jsou vždycky náročný a myslím si, že tohle je fakt super start pro nás, takže jedině dobře. Bělorusko bude silný soupeř a musíme se na něj připravit jako na každého soupeře. Tak když začnu od prvních minut, kde si myslím, že do toho zápasu jsme se pomalu dostávali, byla nás vidět lehká nervozita a soupeře jsme tam pustili do tří dobrých příležitostí. Samozřejmě pokud by skóroval, tím pádem ten zápas by byl složitější pro nás, ale postupem času jsme se dostávali do tempa, i na balon jsme se dostali, pak už jsme měli držení balonu na naší straně a myslím si, že v tom prvním poločase ta druhá půlka už byla mnohem lepší, jenom nám tam chyběla větší klid a v té koncovce nebo dostat se do koncovky a v té finální a předfinální fázi tady, kde jsme hráli, tak ty balony prostě nedávali jsme si přesný, nebyli jsme tam tak přesní, jak v druhém poločase, kdy potom ten druhý poločas byl za mě z naší strany lepší. Soupeř už se nám do toho tolik nedostával, samozřejmě o nebezpečí jeho jsme věděli, že má výborný hráčky nahoru, což potvrdil i dneska, kdy ten druhý poločas občas dobrýma zákrokama to tam podržela Oli. A jak jsme přidali druhý gól, tak jsem věřil tomu, že už to dotáhneme do vítězného konce. Já si myslím hlavně, že to bylo způsobené tou naší nervozitou. Nervozitou v těch prvních minutách, kdy jsme si nebyli jistí na balónu, ale během té doby to pak přišlo. Já si myslím, že to bylo způsobené hlavně tím. Ale čekali jsme to, my jsme to věděli o Slovensku a čekali jsme, protože měli postavený vlastně tři nebezpeční hráčky dopředu, o kterých jsme věděli. A čekal jsem to, že ten tlak si určitě vytvoří během toho zápasu, ale samozřejmě došlo tam i k nějakým chybám z naší strany. Já bych řekl, mluvili jsme s holkama o tom, připravovali jsme se na to, že to můžeme takhle rychle sehrát a pak by už bylo jenom na reakci toho soupeře, který malinko zaspal nám to, v tom nám pomohl, ale připravovali jsme si tuhle situaci. Já si myslím, že pro mě i pro ten tým je obrovský, hrozně důležitý, ale samozřejmě čeká nás, já říkám vždycky to druhé utkání teď v tom dvojzápase a to je Bělorusko, který potřebujeme znova bodovat a získat ty body, aby jsme to potvrdili a to by bylo super, jak už jsem o tom mluvil do toho začátku, získat 6 bodů by bylo úplně perfektní. My už jsme vlastně s tím soupeřem měli možnost hrát v poslední kvalifikaci dvakrát, takže ho taky známe, víme, že když mu dáme prostor, čas, nebudeme dostatečně agresivní a dostupovat a tak dále a v koncovce nebudeme nebezpeční a nebudeme dávat góly, tak ten soupeř vás dokáže potrestat a dokáže být pak velmi nepříjemný se do něj dostávat a on vám postaví dobrý blok a dobře vám to odbrání a máte to hrozně složitý, což jsme si už vlastně mohli jsme to vidět v těch zápasech nebo v tom zápase, v kterém jsme vlastně s nima prohráli 2-1, ale naopak zase, když my jsme v té koncovce produktivní, jdeme si za tím vítězstvím, dáváme branky, pak samozřejmě pošlete toho soupeře do kolen a ten zápas potom třeba vyznívá jednoznačně pro vás.